Čau lidi, dneska budeme natáčet a budu to zkoušet dát až úplně do konce, takže to dokoukejte, dejte lajky a odběry. Teď se mi to rovnou nepovedlo, snad to tak nebude furt. Zkusíme to dneska dát. Ne, on mi tam strčil. GG. Jdeme. Lidi, chtěl bych dát 1000 odběratelů, tak dávejte odběry a aby jsme měli těch 1000. A zase, hej, oni mě furt strkají. Prostě to je nejhorší, když se někdo strčí. Počkám, až budou. Yes, teď mi to tady otevřelo. Asi tady? Teď neví. Asi to bylo dobře, ale ne, neskočil jsem tam přesně na to. A zase špatně. Nemusíme to dneska dát už jako. Chtěl bych to. Když to dneska nedáme, tak to ještě tak uděláme v dalším videu, ale pokusím se to dneska dát. Jestli tady bude aspoň takových 50 lajků, tak udělám další video z Robloxu. Koukejte se, udělám skoro každý den hodně shortů, takže se koukejte a dávejte mi poznat to lajky. Prosím. Už jsme se trochu posunuli z toho. Už jsme trochu přeskákali, když se koukáte. Teď nevím, jo. Ještě někdo šel tam, takže všichni tam půjdeme. Zatím jsem mockrát nespadnul, jen pak ze začátku, jinak teď je to v pohodě. A lidi, díky za 500 odběratelů. Mám 507 odběratelů, takže za ně moc děkuju. Teď čekám, jestli někdo půjde. Někdo šel. Konečně. Jdou. Já nechci. Yes. Tak. Tady, tak. Zatím to jde celkem dobře. Už jsem myslel, že jsem spadnul, ale zatím se celkem držím. Je dobrý. Budu chodit a budu skákat, jak půjdou oni, tak půjdu taky. Takže musíme. Běžte. Hej, někdo tady nejde? Já nechci jít první. Bych spadnul hned. Tak takovou smůlu, že bych hned spadnul. A kdybyste chtěli něco podobného, tak napište do komentářů a já teď tak udělám. A budu už asi streamovat, takže. Dobrý, rovně. Teď doprava. Teď rovně. Čekám, až půjde, jestli půjde. Jde? Asi. Dobrý, tady. No to, tento, někdo to tam totálně přeskakuje, takže můžeme jít. Teď nevím. To zkusím třeba sem. Yes. Půjdeme sem. Ne! Lidi, tak teď jsme GG nejvíc. Hej, já už jsem tam vládem byl. Mě to taky naštvalo. Hej, tak musíme od znova. Nedá se nic dělat. Hodně mě to jako. Už jsem myslel, že tam bude, už jsme byli mega blízko. Už jsem tam viděl i tu truhlu prostě, ale nic. Už jsem fakt myslel, že to půjde a už tam bude. A zase!
I tak nepadí, musíme zase znova. Když se mi daří, tak spadnu prostě. A když se mi nedaří, tak prostě nepadám. To zkusíme dát znova tam zpátky. Všichni čekají. Straně. Sem. Teď mi to bude rovně. Yes. A zase. Nevadí, takže dám znova. Prava, rovně, doleva, doleva. Doleva. Rovně. Rovně. Doprava. A rovně. Doleva. Doleva. Rovně. Rovně. A teď nevím. Musím počkat, až půjdou. To už je mega lidí. To mega skáčou. Teď jsme jenom 3. Tady taky někdo. Jdem a teď skakejte. Nechci spadnout už. Už to štve fakt. Ještě. Dobrý. Yes. Mi úplně vymrštilo. Nahoru. Ještě. Yes.